teďka nějakýma práškama nebo houpama. I když včera, když mi bolela hlava, dal jsem si ten podivně vypadající paralel, tak ten růžový drak, co mě strašil na sporádku, byl docela ostrý. Ale myslím něčí krásou anebo šarmem. Teď se totiž necháme omámit sladce, a to všichni. Přijde mezi nás Helena Vondráčková a její sladké mámení. Bychom si mohli dát jednu menší anketu. Schválně, co se vám vybaví, když se řekne Šepecko? Nějaký nápady? Tak, mě jednak hokej, zima, hrozně divný jména, potom ale hlavně kalhoty do zvonu a jedno manželství, co se stejně rozpadlo. No a v neposlední řadě 4 písmena. AB, AB. Vlastně někteří už mě tady opravujou, že to je ABBA. Přichází mezi nás ABBA a její Super Trooper.